Tvář jsme sjednotili lehce krycím make-upem. Na oční víčka jsme nejprve nanesli báze pod oční stíny a oko vystínovali stínem 3 a 4 z paletky Quattro Mocha Latte. Podél horní linie řas jsme aplikovali tekuté oční linky v odstínu Shimmering Amber. Řasy jsme zahustili limitovanou edicí řasenky Super Shock pro perfektní objem. Na rty stačí nanést kapku šťavnatého lesku Ultra Glazewear od stín Coral Reef. Teď přišel čas na Ančí záludné otázky, takže jdeme si je vyposlechnout. Takže jaký je to bydlet s Denisem? Je to dobrý, musím mu vařit řízky několikrát denně a staráme se o pejsky a jsme spokojení. Takže asi tak. A kdyby hořelo, tak bys první vzal Denise nebo psy? No pejsky, protože Denis by utekl sám, ne? Tak jaký máš předsevzetí do nového roku? No. A radši žádný, protože já si vždycky nějaký dám a nikdo ho nedodržím. Minule to bylo, že budu chodit každý den do posilovny. No, třikrát týdně nebo tak nějak. No, vydrželo mi to první týden, pak už ne. Takže já to radši vzdávám jako s předsevzetíma. Víte, jak to chodí. V druhém luku jsme prosvětlili pohyblivé víčko a nanesli tekutou oční linku v odstínu Plum Dazzle. Tvář jsme zmatnili a sjednotili tuhým pudrem Idol Flawless, který může vyhrát 10 z vás. Svěží look Aničky podtrhneme bronzovými tónovacími perlami Avon Glow. Třešničkou na dortu jsou krásné nehty v odstínu Emerald. Tak Anči, jak se ti líbí tvoje proměna? Bylo to super, vlasy, make-upy, outfity jsou teda fakt jako krásný a jsem z toho úplně nadšená. Jo? Jo. Tak to jsem ráda. A vy se nezapomeňte zapojit do soutěže, která právě probíhá v komentářích. Vyhrát může 10 z vás a soutěží se o pudr a pěnu do koupele. Doufáme, že se vám proměna líbila a mějte se krásně.